Jirka Král, jedna z nejvlivnějších osobností současného internetu a taky ex-youtuber. Ex-youtuber, který nejenom že dobil českou gaming scénu, ale ještě odešel ve stylu. S grácí, protože to Jirka prostě uměl. Máme tady další VPčko. Ty jsi takový kretén, hrdine! Ahojda, já nejsem Jirka a vítám vás u dalšího IVPčka. Dneska už tady máme třetí díl, který je teda věnovaný nikomu jinému než Jirku Královi, Jirkovi Královi, Jiřímu, Jiřkovi, Jiřině, prostě ten k***** s čepicí. Ne, sorry, na tohle jsem si vzpomněl úplně random, já musím ověřit, jestli to ještě funguje. Pane bože, ono to pořád funguje. Jestli někde na světě existuje dokument popisující historii českého YouTube, tak Jirkovo jméno je tam zvýrazněný tučně. No ale teď ta klasická otázka, co dělá Jirka dneska? Jednu svou kapitolu Jirka možná uzavřel, ale to zdaleka neznamená, že se po něm slehla zem. V srpnu roku 2020 se stal manželem a o necelé dva roky později taky tátou. V průběhu let byl vidět v projektu Buď safe online, anebo slyšet v nepravidelně vydávaných epizodách podcastu Clickbait, na kterém se podílel se svým bráchou Petrem. Clickbait ale není jediným projektem bratří Králů. Spojili totiž síly i v projektu Social Park, agentuře, která se zaměřuje na tvorbu reklamních kampaní a na propojení mezi tvůrcem a značkou. Svůj každodenní život teď Jirka Král sdílí na Instagramu se svými více než 900 000 followery. V současné chvíli vám toho teda Jirkův kanál za stolik nenabídne. Můžeme se podívat, že má milion... Wow, podívejte těch jedniček! 1 111 000 odběratelů a 1 100 natočených videí. Na hlavní page mezi připnutým videem má teda záznam celého toho jeho dokumentu, o kterém si ještě určitě v průběhu dnešního videa povíme. Co nás ale samozřejmě zajímá, je ohlédnutí se do minulosti, protože minulost je to, co nás tankuje. To je ten náš Natural 95, to je prostě ta bombička. Takže Jirko, úplně první video ever nahraný na YouTube, který, jak můžete vědět, já sám jsem viděl, protože prostě tohle video viděl fakt úplně každý. Je Jirkův pozdrav z farmy. Čau, tak nazdar, Jirko, čau. Jsem ještě venku, skončilo. On to řekl, jak kdyby vyšel z basy. No čau, tak už jsem konečně venku, už mě pustili. Farma je dotočená. Pokud náhodou někdo z vás neví, Farma byla reality show, která se vysílala před těma 10-11 rokama a basically byli všichni soutěžící zavřený na farmě, kde soutěžili o 1 milion korun. A Jirka to nevyhrál, tu soutěž. A jestli si to správně pamatuju, tohle video Jirka vydal po tom, co odešel z farmy. A video bylo převážně věnované jeho fanouškům z Facebooku, protože na Facebooku měl už tehdy, když se to vysílal do televize, samozřejmě ta reality show, tak tam měl asi 10 000 lidí. Jo. Takže nějaký zájem o něj jako o tu postavu byl. Takhle malý jsem byl, tak jsem běhal kolem televize. Mí rodiče nesnášeli farmu, obecně reality shows, takže jsem si z toho za stolik neužil. To je ten typek, který vyhrál tu farmu. Michal Páleník se jmenoval. Zdravíme všechny fanoušky na Facebook. Nechci kecat, ale když se dívám na tyhle dva klučíky, tak... Co, Jirko, Michale, že vy jste to spolu třeba tehdy... Tam se někam jako takový dva párci, já z nich nemůžu. Čím jak jsem úplně hrozně vytlemený. A funny je, že když se pak podíváme x let dopředu, tak to Jirka actually dotáhl na spolupráci s Mekáčem, kdy se prodával jeho Jirka Burger. Další je Farma deník Milan Buriánek. To třeba vůbec nevím, co má tohle to znamenat. Jsem nasranej, abych nebyl sprostej, tak dobrou noc. Není to jeden z těch soutěžících? To byl takový starší pán, který tam soutěžil s nima v té farmě a Jirka se z něho prostě udělal prdel. Vyzkoušejte Instagram. Tak čau, zdravím všechny své fanoušky na Facebook. Sociální síť, kterou vám chci představit, je Instagram. On, oh, jak to vypadá! Starý IG logo! Aplikace. Pane bože, obecně ten telefon to je, ale měl iPhone v té době. Jirka Král, Czech Republic, 22 years old, iPhone 4 only. Jakože se s Jirkou můžeš bavit jenom pokud máš iPhone 4, nebo to, to ok. Než se vrhneme na jeho další starý videa, jenom chci říct a zmínit a zdůraznit, že mám jistou zkušenost a historii s Jirkou Králem. Měli jsme možnost se potkávat u něj v Zetku. Točil jsem přímo ze Zetka, jsem točil videa, takže k tomu se dostaneme někdy v průběhu videa, tak rozhodně koukejte až do konce. Ve finále posílejte hlasy Michalovi, kam on to vypadá. To, čau. Tohle video vypadá, jako kdyby si před tebe stoupla mamka a řekla by ti, tak jste na dovolený v Chorvatsku, všude za tebou ty Chorvati běhají. A tvoje mamka ti řekne, tak natočíme pozdrav dědovi s babičkou. A ty tam takhle stojíš s tím bráchu a jsi jako, čau babi. Poděkování a záchvat smíchu a je tam Jirka s nějakým filtrem. Ne, Jirka objevil filtry. Ne. Hlavně na něm je nejhorší, že on měl vždycky strašně nakažlivý smích, ale úplně extrémně. Už budu bez veverky, bez tady toho upraveného obličeje, kde je právě jako čín, tlustej čín. Tohle kdyby
dneska řekl, tak je konec. Ale jak ho to rozsekalo, to je úplně krásný. Já jsem se z toho nová omládnul zase. 15 vteřinový video, Jirka prostě točil TikToky. Jako, co ten účes? Počkej, učíš se. To si vychytal. Oh, začátky jsou krutý. Alobal Floil Mania. Jo, já už asi chápu, to bude asi reverznutý video, že jo? Jo, takhle. Jo. Wow, Jiříku, dobře. Ty, Jiřino. No a teďka, samozřejmě, Jirka hraje Minecraft SO01E01 dlouhé začátky. 31 minut hnedka takhle na začátek. Měli jsme to tady i u videa s Gogem, měli jsme to tady i u videa s Mentem, všichni. Já mám pocit, že půlka celého IVPčka. Jestli se někdy dostaneme v této sérii na to, že se podíváme na 100 youtuberů, tak vám říkám, že 35 až 40 z nich všichni začali na Minecraftu. To je šílený. Ahojda, já vás zdravím. Já se jmenuji Jirka a vítám... Ale už tam měl to ahojda, ale byl takový ještě ťu. Vás u úplně prvního let's playe. Mně se strašně líbí, jak tam sedí a jak to vypadá, kdyby tam jeho stůl byl třeba o 6 metrů výš než on. On tam vypadá jako školáček, on tam vyloženě sedí takhle. Ahojda. V té době, kdy Jirka točil tohle video, většinou měli všichni mikrofony z Kauflandu, takový ty na sluchátkách jenom. A nebo takový to pérko malinký, který jste si jako opřili na stůl. Vypadalo tak, kdybyste mluvili prostě do tušky, chápeš? A každý, kdo prostě dřív točil videa, tak zněl jak tohle říte? A možná se divíte i, co je to Minecraft. Tak bych vám to v pár větách vysvětlil. To jsem zvědavý. Let's play je komentovaný hraní počítačových her. Yes. Při kterých vlastně hráš, to znamená v tomhle případě já. Vysvětlil to hezky. Plácám ty torčky, ať už žádný. On našel hned v prvním díle Dia. Čím jakou z toho má radost. A má úplně zničený krumpáč. On má úplně zničený krumpáč a on se to chystá, on se to odkopává ještě. 30 minut se nestihl najít diamanty, to si děláš si mě srandu, tak to je hodně úspěšný. Kámo, začni kopat! A zničit krumpáč, takže to ani nemůžu vykopat. Jirko, tohle jsou základy. Můj den na Rock for People. Jako jestli uvidím Jirku kalit, tak to bude novinka pro mě. Kámo, to mi třeba hrozně nesedí k Jirkovi tady to video. Jirka vysmátej, si tady přiťukává s nějakýma maminama, který ho pravděpodobně sledovali v telce dojit krávy. 11.00, já jsem tady byl v 6, v 8 a teď jsem tady v 11 znova a pořád mi opakuje, že mám přijít později. Já už to nevydržím. Já se prostě počurám, chápete? Proč Jirka nekalil častěji? Jirka vaří francouzská vajíčka. Cože? Ahoj, já jsem Jirka a jsem váš On měl vlastně píchlej jazyk, on je tady úplně vidět, já jsem na to úplně zapomněl. Tak, cibuli je nakrájená. Ono dřív na YouTube stačilo zaflexit jenom s tím, že si umíte sestříhat video. Ségra paroduje mě a gamera. Já jsem úplně zapomněl na Katku. Katko, co tady vyvádíš? Minihra a teď jsem tady sám, jsem tu společně s gamerem. Ahoj, gamere. Taky. Jo. Dobře. My jsme Bjáchové. Jo. Je, teď jsem tě vypl. Je, já tak. Women. Stejček! Jsem chtěl říct ještě za mladá, on je pořád mladý. Víte, kolik je Stejkovi? Schválně, teď si všichni typněte, kolik je Stejkovi. A klidně to napište do komentáře. Všichni jste to měli špatně, Stejkovi je 30. A teď si všichni říkáte, kámo, co s tím chtěl říct? No, další video od Jirky. Odkaz na jeho kanál najdete v popisku videa, ale ještě vydržte, ještě se tam nekoukejte. A jako můžou? Protože vás čeká... A ten Stejk, ne ty vole, ať tam jdou, Jirko, vůbec. Stejk tady dneska u mě přespí, protože jsme měli nějaký focení tady v Praze a... S modelkama, s ženskýma. My jsme s modelkama focení, je z něho bezdomovec a potřeboval někde přespat, takže přespí u mě. Bubble Trouble? Jo, teď ono je to v názvu, no to je jedno. Tohle je hra mýho dětství. To jsem já. A byla to facka challenge, takže předpokládám, že ten, kdo prohraje, tak prostě dostane ránu. Prostě vezmi si, že seš ten Stejk, seš po nějaký tý, oni tomu řekli focení, ale bez tak byli někde kalit na nějaký YouTube akci.
A prostě konečně si steak zajistil spaní. Řekl, Jirko, tyjo, já nemám dneska kde přespat, víš co, ty hotely, ono je to drahý, dřív Airbnbčka nebyly, kámo. A Jirka řekne, přespat bys chtěl. No tak jasně, bejvák mám volnej. Steak celý veselý přijde a tam schytá takovou bídu. Jirka tancuje YouTube taneční výzva, oni byli dřív takový ty hrozně tagovačky a nominovačky, víš co? Jo, je to přesně v popisku. Reakce a odpověď na Gogovu taneční výzvu YouTuberů. To bylo prostě, to byl strašně zajímavý čas na YouTube. Prostě to je, jak kdybych teďka tady stoupnul a řekl bych, zaraž si tyhle nůžky hluboko do prdele. Pak bych to natočil a řekl bych, no a nominuju Jirku Krále. A Jirka Král by se sebral a strčil by si tam ty nůžky taky. Vzhledem tomu, že neumím tančit, tak to bude hodně vtipný a doufám, že se pobavíte. Jdeme na to. Ne, ne. To je Carly Rae Jepsen, Call Me Maybe. No way. Jirko, nejseš tom sám. Tohle vystřihnu. A pak už je teda pomalu a jistě troufám říct, že už se dostáváme do takového toho období, kdy už prostě jsme Jirku znali, jo. Samozřejmě tady spousta videí, spousta dalších perliček, ale to by bylo fakt na 6-hodinovou epizodu IVPčka a na to nemáte nikdo z vás, ani já, čas. Mezi Jirkou nejznámější videa patří Jirka a Katka výzva z Jelly Beans, to se docela upřímně divím. Druhý video poslal jsem začínajícímu streamerovi 20 000 korun, přesně vím, co to je za video. Přátelé, v tomhle videu se zrodil Alkan. Takže jestli někdy budeme dávat IVPčko na Alkana, tak se na něj rozhodně podíváme. Wow, ale pozor, pozor, Jirkovo GTA 5 videa jsou něco, ahoj, co já pro mě má opravdu speciální místo v srdíčku. To je to, pardon. To je totiž content, on to ještě často streamoval, že jo? Takže Jirkovo streamy z GTA 5-ky. No a tady teda samozřejmě Jirkovo streamy seřazený od těch nejpopulárnějších. Na prvním místě byl jsem YouTuber dokument 3,9 milionů zhlédnutí. Nemám k tomu dostupnou statistiku, ale troufám si, přátelé, před váma všema teď a tady tvrdit, že byl jsem YouTuber je historicky nejsledovanější, nejvíc kdy sledovaný stream, samozřejmě ze záznamu, v historii československého YouTube. Jirkův dokument je opravdu téma, který prostě je pro mě strašně zajímavý. Dejme tomu, že pomyslná hranice nebo pomyslný cíl toho vašeho budování je nějaký číslo, nějaká hodnota. A já věřím, že pro Jirku to byl 1 milion odběratelů. A když on toho dosáhnul, tak se rozhodl prostě skončit. A i ta hudba, která vás doprovází celým statistiky. Tím dokumentem, je prostě neskutečná. Teďka momentálně je 17. listopadu. Kámo. To nemá obdoby. Dovolím si teďka pustit krátkou pasáž z tohohle dokumentu, protože mi z dnešního pohledu, jo, je to už teda přes 4 roky, co ten dokument vyšel, tak mi to takhle zpětně přijde strašně zajímavý, protože pojďme si zhodnotit, na co se jich Jirka zeptal a co tihle daní dotázaní youtubeři zodpověděli. Na YouTube. Jak dlouho? Jak dlouho budeš točit na YouTube? Byl tam Selassie, Vláďa, to je děsný. Shopaholic Nicole, ne Adel, prosím, nepleť si to. Pedro, to je House. Taková otázka, ji tak nemám rád. Vedry. Ment. Gogo. Jenom z tady tý hrstky lidí, který jste teďka viděli tady na tom začátku. Pojďme si je pustit ještě jednou. Selassie a jeho lak na vlasy, stále aktivní, díky bohu za to, je to jeden z úplně nejvíc OG tvůrců, ale už to taky jako trošičku ten hype, jo, ztratil. Vláďa už taky netočí. Prakticky. Samozřejmě dělá podcasty, do toho organizuje ty fajty, velký člověk, pořád persona, ale už taky ex-youtuber, troufám si říct. Shopaholic Nicole, poslední video před 3 rokama. Pedro, ten už prakticky oznámil, že se brzo chystá skončit. House a Vedry, ty ještě stále točej, Man samozřejmě taky, Gogo, další odpadlík prostě. Nebo já ho tak vnímám, měli jsme ho tady v předchozím IVPčku, podívejte se určitě, pokud jste neviděli. Celý ten dokument je naprostá pecka, já věřím, že jste ho úplně všichni viděli, ale za mě prostě scéna jak z nějakého Avengers filmu je, když se Jirka loučí. Já to jenom říkám teďka na má husinu. Loučí se na tom samém místě, na kterém to všechno začalo. Přesně tohle z této pozadí, kde natočil ten svůj pozdrav z farmy, na který jsme se koukali někdy na začátku tohohle IVPčka. A kam se společně dostaneme? Kámo, já nejsem ready to slyšet. A čau.
Ještě ta hudba do toho. Neskutečný, neskutečný veledílo. No a teda klasicky taková moje vsuvka. Já jsem měl ještě naštěstí možnost poznat Jirku jako youtubera, jako aktivního youtubera. Věřím, že téměř všichni z vás, kdo koukáte na tohle video, zažili a pamatujou si Zetko kavárnu, kterou měl Jirka na náměstí Republiky v Kotvě. Tak tam se konaly Clash Royale slazy. A jelikož já jsem byl členem Clash Royale komunity, tak ta komunita byla neskutečná. A my jsme opravdu v tom roce 2017 udělali Clash Royale sraz v Zetku. Tady ten sestřih jsem dělal já, sledujte na tenhle záběr, já mám do dneška strašně rád. Poznáváte se tam někdo? Z tady těch lidí, z těch XX desítek mávajících dětí, je někdo z toho třeba teďka, kdo koukáte na tohle video? My jsme byli tak strašně skvělá komunita, já se tref tady, to si nebudete pamatovat, Smilo! Petráček, no jasně, Pepis, tam Myškin, já tě strašně zdravím, jestli koukáš. Samozřejmě dvoumetrovej Fifko, ten byl o dvě hlavy vyšší než já. No a tady to máte, to bylo tak strašně skvělý odpoledne. Já a Jirka, tady jsem se ho asi ptal na nějaký pocity z akce. Já jsem vůbec nevěděl, na co se mám ptát, byl jsem nervózní jako svině. Vůbec jsem nevěděl, co mám dělat. A Jirka tam stál a byl hodnej. Ne, musím říct, že co jsem Jirku xkrát poznal, takhle z toho zákulisí, extrémně hodnej člověk. Takže Jirko, pokud se k tobě náhodou tohle video doneslo, děkuju za ty akce, co jsi nám tam umožnil dělat, protože to bylo skvělý a díky za spolupráci tehdy. A samozřejmě tím, že jsme měli možnost do toho Zetka jezdit, tak jsme o tom tu točili i videa. A byly to tak strašně random sestavy a tak strašně random videa, ale stejně jak můžete vidět, 114 000 lidí si tohle konkrétní video pustilo. Máme tam po mojí pravici Petkola a po mojí levici Pepi se s Fifkem. A prostě jsme hráli Clash Royale proti sobě, všichni. Byla to fakt prdel, vzpomínám na to rád. No a já jsem strašně rád, že prostřednictvím IVPčka vzpomínáme všichni. Rozhodně víte, co máte dělat, pokud se vám video líbilo. Já se poroučím. Uvidíme se zase někdy příště. Mějte se krásně. Ahoj.